Ahoj, já vás zdravím u dalšího cvičebního videa, který jsem si dneska pro vás připravil. Jmenuji se Tomáš Hlička a jsem autorem fitness programu Výzva 21 dní a také spolumajitelem společnosti Gorilla Fitness. Dneska jsem si pro vás připravil 40 cviků, který budeme cvičit na styl Tabata, což znamená, že budeme 20 vteřin makat naplno, 10 vteřin odpočívat a potom přejdeme na další cvik, který opět budeme 20 vteřin cvičit na 100%, 10 vteřin odpočívat. Dohromady tuhle sadu 4 cviků zopakujeme dvakrát, což znamená, že budeme cvičit 8 cviků dohromady, nebo 8x 20 vteřin práce, 10 vteřin odpočinku. Teďka si pojďme ukázat jednotlivý cviky, který nás čeká, abyste viděli, co máte cvičit a potom se můžeme dát do cvičení. Prvním cvikem jsou krátké dřepy a u tohoto cviku je důležité, aby stehna byly neustále v permanenci a neustále byly zapojeny svaly. A proto během cvičení nikdy nechoďte až nahoru do stoje, kdy svaly povolí a přestanou pracovat. Dalším cvikem je předpažování v kliku a u tohoto cviku budeme zapojovat hlavně zejména střed těla a tím, že vždycky zvedneme ruku, tak budeme muset stabilizovat celý střed těla. Třetím cvikem, který zařadíme do tréninku, jsou výpady dopředu s výskokem. U tohoto cviku vždycky z toho výpadu se vracejte v podřepu, abyste byli vlastně v dolní pozici pro dřep s výskokem. No a poslední cvik je zaměřený na horní polovinu těla, kdy budeme cvičit výbušné tlaky na ramena. U tohoto cviku nicméně stejně zapojíme i střed těla, protože před každým opakováním vždycky půjdeme do podřepu a pomůžeme ramenům k tomu, aby udělali ten tlak s činkama nahoru. Teďka se ale dejte do cvičení, jestli už jste připravený na trénink a máte nastudovaný ty jednotlivé cviky, tak se můžeme dát do tréninku za 3, 2, 1, teď.
Tak doufám, že se vám cvičení líbilo, že z toho máte skvělý pocit. Napište mi dolů do komentářů, jak cítíte svoje svaly a jestli tohle to je to, co od toho tréninku očekáváte a jak byste si chtěli dát do těla. Samozřejmě, pokud chcete nějaký další rady, které jsou i ohledně jídelníčku a nejen cvičení a nějakou individuální pomoc a vedení, tak se neváhejte přihlásit do mého fitness programu Výzva 21 dní, kde s váma budu pracovat, individuálně odpovídat na vaše dotazy a samozřejmě každý trénink budu cvičit s váma v komplet live na videu, takže můžete se opustit kdykoliv, kdy budete na to mít čas, což znamená, že v podstatě můžete mít svého osobního trenéra doma na internetu. To je ode mě prozatím všechno, těšte se na další podobný videa cvičební a napište mi dolů do komentářů, jak se vám ten trénink líbil a co byste chtěli třeba cvičit dál v dalších videích.